Krásný den od nedělního videa, které vám ukáže výlukovou trasu linky číslo 3, když se nejezdí až do vozovny, tam jsou překoplý koleje, ale jezdí se na fakultní nemocnici. Hlavní nádraží. Tak, já jsem teďka udělal velkou hloupost, která bude platit i pro směr opačný, tak si projedeme tenkrát opačný směr, i opačný směr, tak. Potřeba vjet na nějakou šikovnou kolej. Tak se hnedky otočil, takže to jsme to mohli vzít přes služební. A já pak vysvětlím ten důvod, proč se tyko na sebe trošku zlobím. Jak je to namazený. Potřebuju první doleva a druhá mě nezajímá. Takže pojedeme služební kolejí. Jako ano, asi bych se mohl točit přes linku 3, protože tam zrovna nikdo nestál z mých kolegů, ale řekněme, že když už jsem vyjížděl a zařazuje se jakoby před ostatní kolegy, tak bych měl jet po nějaké volné koleji, která je na to určena. Tak a tady je právě ten důvod, proč není vhodné na výstupní zastávce dávat jízdu na alternativních trasách, protože dostanete hodně brzký odjezd. Tak, tady myslím, že slyšná kluše na nás. A, viditelně, jo. Je, to bude dobíhání, jo. No to jsem měl vědět, tak jsem ty dveře neotevřel. A popojil jsem dopředu. Zapomněl jsem na to pení, když cestující mě zimínka. Já už jsem si projel výjezdovku z linky 3. Příští zastávka Svonařka. Takže ty, co viděli předchozí video, tak ví, tak jsem se trošku trápil s tlačítkem mrtvého muže. Logicky musím přihodit, když před mnou byla dvojka. A je to tak. Teď bych měl jet 15, jestli se nepletu. Nebo možná 10. To je nějaký rozhrkaný. A myslím, že šipky ale můžu vypnout, si tak jako říkám. A pozor, máme volno. To je jenom nejet pod jízdou. No a míříme na Zvonařku. Tak jedem. Chcem motit se rychle, protože to je taková jako planka, která vás docela rozhodí, když se proletí rychle. Nám stojí na Zvonařce. My musíme ještě za ruch. Tak jsme na hlavní a teď je otázka, jestli to vidí všichni ostatní. Dobrý. Tak je tak jako si cinknem, se neřekl. Zvonařka. Levení výstup. To dostavit musíme. Tak je to tak. Máme už 34 zpoždění, takže to nebudeme protahovat. Zvlášť, že tam stojí auta. To by bylo nečestné a sportovní dnešně blokovat. Zvlášť, vidíte tady tu kolonu. Zastávka Palackého. To je opravdu šílená kolona. Tradičně všichni vědí, že tramvaj jezdí doprava, ale musíme aplikovat pravidla. Nám to jasně naznačují. A co hůř, tím, že zastávka je tady takhle hloupě a cestující k nám na nás budou nastupovat
přes silnici, tak blikat dokonce musíme. V tomto místě. Tím pádem, když se podíváte do zrcátka, tak tam ty auta se staví do fronty a nejedou, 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 nejedou. Já bych zavřu dveře, přestanu blikat. A teoreticky by se tam auta už mohly začít najíždět. Ale nenajedou, protože tady není pokračování pruhu. Oni by se museli vrátit zase na koleje. Takže ten příklad jako nebyl úplně dobrý. Tak, ten jasně vidí, takže zvonit nepotřebuju. Samozřejmě, kdybych byl mladý řidič, vyukanej, tak si radši cinknu. Ale to je zase o navázání takzvaného očního kontaktu, když se prostě díváte na toho řidiče v tom osobním autě a... A? Výborně. A prostě díváte se na sebe a prostě víte o sobě, no. Já, ale jsem to přepálil a tak hlavně budou cestující nastupovat do zadních dveří. Tak zrcátko je v pohodě. Se na tom rozsvítil výstup, to je hezký. Jako existuje na to hezká poučka, která platí pro osobní auta úplně perfektně. Prostě když musíš jet do křižovatky a točíš s volantem. Tak prostě u toho i blikej. No to samozřejmě to neplatí to na 100%, protože... Mnohde najdete křižovatky, kde... Jakoby přímý směr vede lehce doleva a pak jakoby odbočí, se tam mluví ještě i odbočovací pruh, který je půlce doleva. Přepravní kontrola. Takže. Vážení cestující, připravte si prosím prostě všechno s rozmyslem. Děkujeme. Tak, a kdo viděl předchozí video, tak ví, že se opravuje vexle a křížení na naší straně. Teď to bude krásně vidět, asi úplně nejlíp. Novozámecká. Sníženo máme na desítku, je tady povýšená desítka. No, ještě, nechcem to přiblížit teď. No, je to tam rozstřelený, vyřezaný asfalt. Takže tak, jo, ale už koukám, že nám tady začalo padat. My jsme ale jako mohli projet, co by na to. Příští zastávka. No jo, ale 10. Skladová. Zastávka na znamení. No, 11, snad vy to odpustíte. Kamera dále tyko vysela. Ukončovačka. Takže tady máme křížení, jedeme ho přímým směrem, aby jsme ho přes něj mohli jet trošku rychlejš. Dokonce tu si s dobou výbku potřeba rovně, tak můžeme jet až 30, ale... Ale no. A my se blížíme k tomu trojúhelníčku, tak se na to podíváme, jak to vypadá. Cestující, kteří by chtěli jet dál směrem vozovna, tak by tady přestupovali v okolí na linku 23, která ale jezdí v menších intervalech než linka 3. Skladová. A nikdo nevystupuje, já jsem si nedal pozor. To zase musím koukat.
příští zastávka k fakultní nemocnice. Konečná zastávka. Tak, jsem se na ten vrátný trojúhelník. Tak samozřejmě si musí přijít výstup cestujících. Cestujícíme se do vrátných trojúhelníků nejezdí. By musela být maximálně fotojízda. Jo, počkejte, to bude možná ten vratný trojúhelník, co to už tady dávno stojí. Já jsem si myslel, že to bude nějaký speciální. Tak, takže znovu zopakuji jednoznačnou radu. Nezapínejte si jízdní řád do doby, než se spolehlivě otočíte. Tak, jdeme na to. Jsme na vextečkách, na semaforu. Zvítilo tam volno, ty tam přidali i auta doleva. No jasně, ten trojúhelník totiž vede... Musíme dojet až... Máme tady, budeme tady mít nějakou značku. Ne. Tak si jdem objednout situaci. O, jsem to přejel zbytečně moc. Takže Shift P, přehodit vexly. My jsme asi v reálu udělali ručně. Tak. A teďko z předního stanoviště couvat. No jo, zde dřív, počkej, co se tam děje. Takhle. Mě vazí, že nemám žádný rozumný pohled. Tak tohle bylo sprostý. Proč se za mnou objevila trojka na červený vrch? Tady právě bylo vidět, jak rychle po otočení se v trojúhelníku tady skáče odjezdovka. Takže po tragické události už tady mám nový vůz. Je to 1128. A co víc, je to souprava. Takže už budeme moc pobírat víc cestujících. Má to jeden háček, musí nějaký cestující být. Tak. Necháme se překvapit, jestli už přijela autobus linky 23 a probíhá tady někde v blízkosti přestup, respektive jestli nějaký cestující přišli z fakultní nemocnice. Vypadá to, že přišli. Fakultní nemocnice. Tak, jsme bez cestujících, tak si můžeme dovolit trošku prudší obrzdění. Říká doprava, že jim tady vyjíždíme do pruhu. Příští zastávka. Tak. Skladová. A pak ping. Zastávka na znamení. Jedeme doleva. Jak už jsem zdůrazňoval, na hlavní, kde hlavní silnice odbočuje, tak tam blikáme. Tak, tady o tom zákazu vstupu chodců do tý, mám to říkat, křižovatky. To značně pochybuji, že se tady dodržuje. Tak, jak to vypadá tady? No, budeme mít nějaký pohyb. Skladová. No, akorát tady ten vůz docela brzdí s pískotem.
Příští zastávka Novozámecká. Vypadáme přes velkou křižovatku. Znám tohle vexle, ještě si ji zamknem, jestli se povede. Máme to rovně, tak. Tak, tady z naší strany je taky pověšená desítka. Jak se tady opravdu ty křížení, ty srdce. Samozřejmě máme problém v tom, že tady jsou pracovníci, nebo měli by být, kteří na to mělají. A víc, jak je to takhle rozkutaný, tak to nemusí být ty šrouby na těch držácích kolejnic, nemusí být úplně dobře utažený. Takže ta desítka je tady oprávněná. A nedej bože, kdyby tam nějaký trouba na to křížení smontoval blbě. By asi veselý moc nebylo. Tak snad dobrý. Nevidím, že by přibývali cestující. Příští zastávka Veletržní. A vidíte, tam nás honí trojka klasická. No taky je to tím, že my už jsme měli být na Veletržní, to se musíme říct. Jsem tady trošičku nervózní. Co jenom člověk tady potřebuje jet rychle, aby se na kopci nezastavil. Co je za divný zvuk? Příští zastávka. To mlátí. Mlátí, jako kdyby nějaký křídlo bylo volný. Nebo by blbě otvíralo. Či se cinknu, protože jsem vůbec neviděl do toho vozu, jestli ten řidič mě hlídá, nebo kam čumí. Takže v reálu radši na sebe upozornit. Tak tady chci nezrychlovat. Milady Horátové. Takže klikat, otevřít. A samozřejmě tohleto se přesně nemělo stát. Takže jak by tedy policie, tak náš bílý automobilista dostal takovou pokutu, že se z toho pokaká. Tak ale budeme sledovat schválně zrcátko. Já zavřu dveře a přestanu blikat. A vidíte sami, že ty kopté reakci došlo správně. Auto si krásně najeli do křižovatky, takže tady chválíme. Takhle to má být. No, teď je samozřejmě otázka, jak je to tady zčidlovaný. Protože my si pochopitelně popojedeme taky. No, tak ty jsem to zvědavej. Dobrý. Reakce byla správná. Nezapomněl na mě. Ta trať je jako spánově docela náročná. Balockého. Tak tady bych blikat nemusel. Ale... aha. Tam blbě na těch dveřích blbě reaguje.
šidlo, který má při dostatečném otevření dveří ten motor odpojit. A ty dveře netřískaly a tady to nějak odpoje blbě. No, takže jako zápis do... do deníku poruch. Takže tohle to jako... Zbytečně ty dveře mlátí, no. Odpoukají se zbytečně. A což čeká jenom zvonařka, která je v tomhle směru až za obloukem doprava. No, ona to v podstatě i v druhém směru je zastávka až za obloukem. Ale logicky doleva. No, tady tu zastávku máme jako hodně ostře, taky za obloukem. Já jsem strašně zvědavý, kde je ten kolega za mnou. Tady má plzeňskou dvojici, ale mě dál nesvítím, jo. Co to je za podraz zase? Příští zastávka, hlavní nádraží. Konečná zastávka. Tak, jdeme plus minus na čas. Z toho zvolnění nemám moc rád. Jo, viděli jsme, projeli správně přes čidlo, že nás to sebralo. Přejeli jsme přes brnkátko, takže náš trolejový sběrač o něj brnkne a ono to správně zaregistruje. Tak ale přece, kdybych jsme měli teďko 15. Zase trošku frčil, zase trošku rychlejší. Ale to už je ale o tom, že už bych rád tohoto video ukončil. A mé přání bylo vyslyšeno, protože my jsme na konci, přátelé. Necháme všechny vystoupit. A já, protože už jsem trošku unavený, tak si zajedu... zatahování. A zatahování se dá jezdit pouze tak, že pojedu přes linku 2. A to tím pádem nepatří do toho videa, takže krásný zbytek, ne, a zase někdy příště. Na viděnou.